Takže dobrý den, já vás tu vítám, vás ve studiu Music, máme rádi hudbu. No, tak co by se k tomu mohl dodat? Vlastně studio Music je vlastně neúplný studio, ale je to prostě takový studio, kde vlastně se dá říct, že to je vlastně studio, kde se vlastně nahrává, pouští se písničky, hraju jako DJ vlastně na diskotékách, vlastně pouštím na narozeninách a takové věci. No a co ještě bych chtěl k tomu říct, jsem hlavně vedoucí, šéf a hlavně spíš ten DJ, diskotéky a jsem i animátor, kde vlastně tancujeme pro lidi a hlavně děláme všelaký oslavy a prostě nějaký písničky a tak. I na přání hrajeme písničky a všechno možný prostě. Tak, a to je hlavní k tomu, že teď jsem řekl já, ale ještě tady nejsem sám, pozor, je tady moje i to, jak to mám říct, prostě kolegyně, no, tak dobrý, to jsem chtěl říct, tak, děkuju moc, to bylo moje, snad to, co jsem řekl asi, tak to jsem řekl asi všechno, a teďka předávám slovo mý kolegyni. Takže já vás to vítám. Jsem Květka a Studio Music jsem jako hlavní zásobkyně. A navíc vlastně zastupuju tady hlavního vedoucího, když nemůže, nebo když nemocní nebo něco. Takže zastupuju. No, jak bylo řečeno vlastně, tak tak děláme vlastně ty diskotéky, písničky na plání, hlavní DJ, tady vedle můj kolega, případně můžu i já, ale většinou to nechávám na něm, protože on má skvělý vlastně výběr těch písniček, na plání se hrají písničky. Takže jsou to takové akce jako diskotéky, oslavy narozenin, svátku, na Vánoce. Ano, ano, přesně tak. Takže to by bylo asi vše. Jo, takže to byla moje kolegyně, neboli zástupkyně. Tak to je asi ode mě vše a no, od názvu. Dobře, no. Takže dobře, od názvu a to je asi všechno a děkuji moc. Mějte se krásně. A zase dalšího videa se Studiem Music. Ahoj. Čau.